Tak dobrý večer, dovolte mi přivítat vás na dnešním koncertě, který je věnovaný dechovým souborům, kvůli souborům, které spadají pod dechové oddělení. A dnes se vám představí tři takové soubory. Jako první vystoupí žestové kvarteto, které působí pod vedením pana učitele Honzy Adamce. Toto kvarteto za zhruba 14 dnů bude soutěžit v krajském kole soutěže dechových souborů. Už v sobotu bude soutěžit na jižním městě. Už je to v sobotu? Ne, to je Praha 4. Soutěž Hudebek Praha 4. Takže my jim tímto budeme držet mnoho, budeme jim držet palce, aby se jim vystoupení podařilo. A dneska budu mít příležitost si soutěžní repertoár obehrát. Dále se vám představí saxofonové kvarteto, které vedu já, a v neposlední řadě jako třetí tělesu vystoupí orchestr Stonings Band, který vede pan učitel Antonín Král. Já vám přeji příjemný poslech a jenom ještě doplním, že program koncertu jsme rozšířili o jednu skladbu navíc, a to proto, abychom vás nepustili příliš brzo domů. Tak, užijte si koncert a já toto nebudu vstupovat. Thank you.
Thank you.
Thank you.
kapela by se s váma rozloučila naší poslední svatbou, která se jmenuje Chattanooga Choo-Choo. Čtyři věci. My můžeme akorát tu Chattanoogu jako ještě jednou repetovat. Dobrý, krásně to bylo. Stačí to? Tak jo, hele, mějte se hezky, ukloňte se. Když tak mění lidi v tomto obsazení, a nebudou tam tyhle ty skladby a bude tam něco jiného. Snad se to povede. Hezký večer a naschledanou.